Václav Michalský, Jero v Kartágu, část druhá, kapitola 32. A dál už Marie nečte a nesrovnává se s knihou. A jen tak si vybavuje z paměti úryvky textu. Čebutykin. Upustí hodinky, které se rozbíjí. Jsou na padrť. Pauza. Všichni jsou smutní a v rozpacích. Kulibin sbírá zbytky. Rozbít takovou drahou věc. Ach, Ivane Romaniči, 6 minut za vaše chování. Irina. To byly hodinky po nebožce Mamence. Čebutykin. To je možné. Když máminy, tak máminy. Možná jsem jen rozbil, ale jen to tak vypadá, že jsem je rozbil. Možná se nám jen zdá, že existujeme. Ale vlastně nejsme. Podle hry je Čebutykin opilý. Ale je to velmi střízlivá otázka. Možná se nám skutečně jenom zdá, že žijeme, že my jsme my a netrepka velká. Maria si osahala boky, předloktí, prsa, vše má tak živé, pružné a teplé. A proč by to nemělo být teplé, jestli je život i spalování? Někdo hoří zářivě, někdo slabě, někdo si tak doutná, ale hoří všichni. Všechno, co bylo před chvilkou vaše, schořilo zaživa a zmizelo v bezedné propasti minulosti. Jak napsal Leonardo da Vinci, tato voda v řece je poslední z té, která odteče, a první z té, která přiteče. Čechovovy hry jsou právě tím silné, přemýšlela Maria, že jsou v nich věčné otázky. Samozřejmě jsou lidé primárních emocí, jako Natália Ivanovna, a jsou tací jako sestry Olga, Máša a Irina. První jednoduše a bez pochybností mají svůj život, absorbují ho jako produkt. Všechny každodenní problémy řeší, jak přicházejí a zpravidla jen ve svůj prospěch. Druzí pochybují o sobě, o svých skutcích, pokládají sobě a svému okolí věčné otázky, na něž není odpověď. Stále si jenom připravují, chystají se žít někde ve světě budoucnosti. Ach, tolik neštěstí přinesla Rusům ta světlá budoucnost, naše věčné rozhovory o světlé budoucnosti, něco jako sladký jed. A v roce 1917 se národ nepřejedl blínem, ale především vyprázdněnými rozhovory o světlé budoucnosti. Ruští klasici zde mají také svůj podíl. Také nevědomky přiložili ruku k dílu. Třeba Čechov. Ozvalo se klepání na dveře, ale Maria neodpověděla, dokud nezakončila myšlenku. Kdyby se Čechov dožil revoluce, určitě by zůstal v Rusku a odprásli by ho na Krymu nebo by schnil kopce jako uznání za debaty o světlé budoucnosti. Vstupte! Vešla starší žena pana Hadžibeka Chalíče. Nebyla krásná, ale ani ošklivka. Urostlá, štíhlá, s velkými prsy a výraznými, ale pravidelnými rysy obličeje. Oči měla oproti většině zdejších žen nikoli v černé, ale šedé, menší a velmi výrazné, zářící živým intelektem. Pan Hadžibek se své starší ženy trochu obával a radil se při každé příležitosti s ní i bez ní. Je potřeba se zeptat Chalíči. Co řekne Chalíča? Tuhle otázku používala prakticky pořád. Maria hned pochopila, o co jde, a během těchto několika dní si získala náklonost obou žen. Od bolestí hlavy náklonost obou žen. A teď, když je během šarku ještě začala léčit od bolesti hlavy, obě k ní pocítili nejhlubší úctu. Fatima byla ještě hloupoučka, ačkoliv s velkým smyslem pro humor. Celý život pro ní byla samá novinka a ona to bezelsti neskrývala. Chalíča se odlišovala přirozenou inteligencí, byla ironická, občas jízlivá, znala a ráda si promluvila, takže někdy s Mariou prokecali hodiny postupně o všem, jak říkala, o všem, co slina na jazyk přinese. Samozřejmě, že Maria nebyla v takových rozpravách nezištná. Vždy tady, v Tunisku, plánovala dlouho zůstat. Chystala se tu zabývat důležitými věcmi.
A Chalidža dobře znala tuniskou vyšší společnost a všechny její vazby. Byla tím, čemu se říká, vítána v lepších rodinách. A z její inteligencí a vnímavostí se pro Mariu stala jednoduše neocenitelným informátorem, přitom úplně dobrovolným a bezplatným. Desítky rozhovorů s Chalidžou o všem a o ničem dali Marie takové znalosti potenciálně potřebných lidí, které by nezískala ani za 10 let. Ty pořád čteš, já nečtu ráda, řekla Chalidža, dotýkajíc se krásnými pěstěnými prsty Čechova svazku. To je můj oblíbený spisovatel, slyšela jsi o něm někdy? Ano, viděla jsem Paříž jeho hru, 3 sestry. Cože? Vykřikla Maria. A já zrovna čtu 3 sestry. Dokonce jsem v nich i hrála. Jasně, řekla Chalidža, ty můžeš hrát divadlo, jsi velmi krásná. Pamatuj si, že hra byla o vojácích, chodí v uniformách, o ruských vojácích. I tak se to dá říct, zasmála se Maria. Chceš ulevit od bolesti? Lehni si na gauč. Přesně tak, uvolni se a mysli na něco dobrého. Například na co? Zeptala se Chalidža, ležíc se zavřenýma očima. Víš, pro mě je jedno dobré. Syn nebo dcera? Všechno ostatní už mám. Radši dceru. Proč? Dcera je lepší. Přinejmenším proto, že dobře víš, čí vnuky si hýčkáš. A ne od dobrého pocestného, který se náhodou zastavil na nocleh. U nás se říká mládence, co šel kolem. Tak se říká dětem, kteří nejsou podobní rodičům, ani matce, ani otci, ale mládenci, co šel kolem. Ano, u všech národů je mnoho pořekadel podobných, usmála se Chalidža, aniž by otevřela oči. Lidé jsou všude stejní. Maria nebyla silný hypnotizér, její amatérské krouživé pohyby rukama na Chalidžu nepůsobily. V tranzu nebyla ani sekundu, za to masáž jí pomohla. Jsi silná, řekla Maria. Na tebe má hypnoza neúčinkuje. Jo, v Marseille jsem byla v cirkuse. Speciálně 3krát jsem šla na hypnotické seance a zbytečně. Ale hlava mě teď bolí míň, než mě bolela. Ne ve slovech, ale v rukou máš sílu. Děkuji ti. Chtěla jsi mi ještě něco říct? Zachytila Maria její rozpaky. Vidím tě to na očích. Mluv, nestyď se. To, že také nemáš děti, tomu rozumím. Aláh ti je nedal. Ale opravdu jsi nikdy nebyla vdaná? Potřebuješ, aby ti muži říkali mademoiselle? Vždyť to je možná jen, když jsi dívka nebo žena, která se ani jednou nevdala. Jak ti mám rozumět? Jsi tak krásná, tak chytrá, tak to nechodí. Chodí, Chalidžo. Všechno se stává na tomto světě. Vdaná jsem nebyla. S muži jsem se samozřejmě scházela, ale to se nepočítá. Nemilovala jsem je. A ten, koho jsem milovala a dosud miluji, ten mi je nedostupný. Miluji ho od 15. Je ženatý? Ano, má ženu a 2 dcery. A kde je teď? V Paříži? Vaši Rusové jsou všichni v Paříži. Ne, někde v Americe. Ani nevím, jestli v severní nebo jižní. Ameriky jsou 2? Podívala se Chalidža. 2. A koho jsi hrála ve 3 sestrách? Já? Hrála jsem mladší sestru Irinu. To, co má bílé šaty? Vzpomněla si Chalidža. Ano, slušily mi bílé. I teď ti sluší, řekla dojatě Chalidža a pohladila Mariu po tváři. Nic si z toho nedělej. Ještě potkáš svého muže. Sotva, mužíček přejedl se hruštiček, dodala rusky. Co jsi to řekla? Zeptala se zvědavá Chalidža. Říkám, můj mužíček přejedl se hruštiček, přeložila Maria do francouzštiny. Chalidža vyprskla smíchy. Velmi se jí líbilo, že se mužíček přejedl hruštiček. A co tvůj muž? Zeptala se stejným tónem Maria. Hadžibek? Ty jich máš víc? Obě ženy se s potěšením rozesmály až k slzám. Hadžibek se hruštiček nepřejedl, ale za to dal nové guvernéce takovou vázu, že jsem jen zírala, řekla Chalidža, utírající slzy. Nová guvernérka? Zeptala se Maria se skutečným zájmem. Ne úplně nová, už to byli dřív, ale pak ho přeložili na 10 let do Alžíru a teď ho k nám znovu vrátili. Hadžibek je velmi spokojený.
Zná guvernéra ale již od roku 1920. Z té doby, jak připluli do Bizerty vaše lodě. Generálka Givenchy? Nicole Givenchy? Jo, mám pocit, že tak se jmenuje. Bože můj, to je báječné, vykřikla Maria a dala nic nechápající Chalíže pusu na tvář. Přinesla si skvělou zprávu. Jdu, obstarám oběd, řekla Chalíže. Zatím ještě jednou díky. Chalíže za sebou opatrně zavřela dveře. Bože můj, Nikoli v Tunisku, to je nádhera, všechno se vrací na své místo, přemýšlela Maria, dělající si pohodlí na gauči s knížkou v ruce. Já jsem nahna drzá nána, že se mi v Praze neodpovídla na dopisy, zachvácena píchou. Proč jsem se vlastně urazila? Jak jsem si ji odděčila za její dobrotu? Šark zavil za oknem s takovou zuřivostí, že se Maria dokonce pokřižovala. Dobré s námi a zlé pryč. A mimovolně otevřela hru na tom samém místě, které si pro sebe chtěla vyprosit u režiséra, když ho přemlouvala, aby jí dal roli Máši. Jen kvůli této scéně, kvůli těmto slovům, Máša, chci se kát, drahé sestry, má duše strádá. Svěřím se vám a víc již nikomu, nikdy. Řeknu to ve chvilce, ticho. To je moje tajemství, ale vy to musíte celé vědět, nemohu mlčet, pauza. Miluji, miluji, miluji toho člověka. Vy jste ho sotva zahlédli. No co vám budu povídat? Jedním slovem, miluji Veršinina. Olga jde k sobě za paraván. Nech toho, stejně neslyším. Máša, co dělat? Chytá se za hlavu. Nejdřív se mi zdá divný. Potom jsem ho litovala. Potom jsem se zamilovala do jeho hlasu, jeho slov, neštěstí. Dvou děvčat. Olga za paraválem. Stejně neslyším. Ať říkáš jakékoliv hlouposti, stejně neslyším. Máša. Jak jsi hloupá, Olo. Miluji, to znamená, že je to můj osud. Znamená to, že je to můj úděl. I on mě miluje. Je to celé hrozné. Ano, není to dobré. Tahá Irinu za ruku, přitahuje ji k sobě. O má drahá, jak prožijeme náš život? Co z nás bude? Když čteš nějaký román, zdá se, že vše je staré a tak jasné. Ale když se sama zamiluješ, vidíš, že nikdo ničemu nerozumí a každý se musí rozhodovat sám za sebe. Drahá, drahé moje sestry, moje, svěřila jsem se vám teď, teď budu mlčet, budu teď jako pouliční blázen. Mlčet a mlčet. Ach, jak to toužila říci Veršninovi, strýčkovi Pašovi, tato slova ze scény. Všem do celého světa. A pak se staň, co se má stát. Ale lékař zboru, který představení režíroval, ji pro vytouženou roli odmítl. Co bys chtěla, drahá? Ne, ne, budeš hrát Irinu. Za prvé, jsi moc mladá. A za druhé, ona je v bílých šatech. A tobě, tak to vidím. Bílé šaty sednou. Stejně jako všichni režiséři, byl i on despota a na všechno měl vždy jeden argument. Tak to vidím. Odporovat mu nemělo smysl. Všechny dámy a děvčata námořního sboru, jasně, že příbuzné důstojníků v sestavě sboru byla jen jedna Máša, se o účast ve hře zajímali. Každý pomáhal, jak uměl. Někdo šil šaty, někdo se staral o nalíčení, další o rekvizity. Muži se v podstatě starali o ženské role a s mužskými to řešil režisér jednoduše. Muži museli hrát každý ve své uniformě. Toto režisérovo rozhodnutí vyvolalo výbuch nadšení a bylo pokládáno za výjimečně talentovaný režisérův objev. Jelikož Mášenka jako jediná znala naspamět celou hru, stala se režisérovou pravou rukou a její obsazení do role Iriny nikdo nespochybňoval. Na každou jinou ženskou roli byly 3, 4, někdy i 5, 6 zájemkyň. Znalost hry vyzdvihla Mášenku mezi ostatními slečnami a dámami natolik, jako by i ona byla ve výběrové komisi a nejen samotný režisér. Málo kdo chtěl hrát Natašu v zeleném pásku,
nebo stařinu Anfisu. Všechny se rvaly o roli Olgy a Máši. A tak se stalo, že roli Máši dostala žena strýčka Pavla, teta Daša. Vypadala tak mladě, tak krásně a kdysi v Rusku už tuto roli hrála v ochotnickém představení. Takže se všechno, jak se říká, sešlo a na Mášenku nic nezbylo. Bylo to samozřejmě hloupé, že žena bude hrát roli milenky. Ale co naděláte? Roli umí a není bez talentu.